Blahopřejem Kladnu k vítězství. My jsme si to zkomplikovali, měli jsme dobrý vstup do utkání, jsme chvíli vedli a pak tam bylo takový nedáš, dostaneš. No. Šance, veliká šance na 3-1, nedali jsme gól, pak jsme udělali několik hrubých chyb a Kladno nás potrestalo a vyhrálo utkání. Já si myslím, že jsme odehráli dobrý utkání, trošku nás přibrzili góly na konci první třetiny a na začátku druhý, ale jak jsme se dostali na 2-2, tak si myslím, že jsme hráli velice dobrý hokej a zaslouženě jsme šli do vedení. Ve třetí třetině, když jsme vedli o 2 góly, tak si myslím, že jsme si výsledek dobře hlídali. Bohužel až 2 minuty před koncem přišlo vyloučení a soupeř snížil, takže tam to samozřejmě ještě byly nervy. Pár vteřin před koncem Lennon vlastně chytil góla do prázdné brány, takže tam jsme měli trošku štěstí, ale celkově si myslím, že jsme si to vítězství zasloužili a chtěl bych klukům poděkovat za nasazení a obětavost.